Zákon přitažlivosti je nejmocnější zákon ve smíru. Všechno ve vašem životě a životech lidí okolo vás je zákonem přitažlivosti ovlivněno. Je to podstata všech projevů života, které vidíte. Je to základ všeho, co zažijete. Poznat zákon přitažlivosti a porozumět tomu, jak funguje, je podstatné pro účelné prožití života. Je to podstatné pro prožití života v radosti, který jste přišli prožít. Zákon přitažlivosti říká, to, co je podobné, se přitahuje. Rčení v rána k vráně sedá, vlastně pojednává o zákonu přitažlivosti. Důkazem jsou smolné dny. Ráno se probudíte se špatnou náladou a celý den se všechno jenom zhoršuje. Večer říkáte, Neměl jsem vůbec vylézt z postele. Dalším projevem zákona přitažlivosti ve vaší společnosti je jev, kdy člověk, který nejvíc mluví o nemocech, o nemocní, a člověk, který mluví o úspěchu, ho dosáhne. Jakmile to začnete chápat, nebo lépe řečeno, jakmile si začnete vzpomínat, projevy mocného zákona přitažlivosti, které vás obklopují, vám budou zřejmé, Protože začnete rozeznávat vzájemné vztahy mezi tím, o čem přemýšlíte, a tím, co se vám přihodí. Nic se vám nepřihodí náhodně, přitahujete to, všechno, bez výjimky. Zákon přitažlivosti neustále odpovídá na vaše myšlenky, takže stále vytváříte vlastní realitu. Všechno, co prožíváte, sami povoláváte, protože zákon přitažlivosti odpovídá na myšlenky. Které nabízíte. Ať už vzpomínáte na něco z minulosti, sledujete něco v současnosti, nebo si představujete něco z budoucnosti, myšlenka, na kterou se soustředíte ve vás, vyvolá vibrace a zákon přitažlivosti na ně odpovídá. Lidé, kteří se dostali do nežádoucích situací, často tvrdí, že je určitě nevytvořili. Nic takového bych na sebe nepřivolal, prohlašují. My víme, že nežádoucí věci do svého života nepřivoláváte vědomě. Trváme ale na tom, že jenom vy jste je mohli způsobit, protože nikdo jiný kromě vás nemá moc přivolat to, co se vám stane. Vytvořili jste ji nevědomky soustředěním na onu nežádoucí věc nebo na její podstatu. Jestliže nepochopíte zákony vesmíru neboli pravidla hry, Přivoláváte nežádoucí věci pozorností, kterou jim věnujete. Pro lepší pochopení zákona přitažlivosti si sami sebe představte jako magnet, který k sobě přitahuje podstatu toho, na co myslíte a co cítíte. Když si připadáte tlustí, nepřitáhnete hubnutí. Když si připadáte chudí, nepřitáhnete zisk a podobně, tomu brání zákon. Na co myslíte, to přivoláváte. Čím lépe pochopíte moc zákona přitažlivosti, tím více se budete zajímat o záměrné směrování svých myšlenek, protože dostáváte to, na co myslíte, ať o to stojíte nebo ne. Když vidíte něco, co byste chtěli zažít, a říkáte, ano, to by se mi líbilo, svojí pozorností, kterou dané věci věnujete, ji přivoláváte. Ale když vidíte něco, co nechcete zažít, a vykřiknete: Ne, ne, to nechci. Svojí pozorností to také přivoláváte. Ve vesmíru založeném na přitažlivosti neplatí žádné výjimky. Vaše pozornost věnovaná určité věci ve vás vzbuzuje vibrace, a pokud ji udržíte dostatečně dlouho, zákon přitažlivosti danou věc přivede do vašeho života. Pozor ale na slůvko ne. Když se na něco díváte a voláte, ne, ne, to si nepřeju, ať je to pryč, pak to vlastně přivoláváte, protože ve vesmíru založeném na přitažlivosti zápor neexistuje. Vaše pozornost upřená na danou věc říká, ano, přijď ke mně, tuto věc já nechci. Naštěstí se zde ve vaší fyzické realitě omezené časem a prostorem věci neprojevují hned. Mezi myšlenkou a jejím projevem ve skutečnosti je určitý časový tlumič. Tento časový tlumič vám dává příležitost přesměrovat pozornost na věci, které si přejete. A dlouho předtím, než se projeví, vlastně už v okamžiku, kdy na ně poprvé pomyslíte, můžete si ujasnit skrze svoje pocity, jestli jde o něco, co chcete, aby se projevilo, nebo ne. Jestliže ve věnování pozornosti pokračujete, ať už jde o věc žádanou nebo nežádoucí, pak se uskuteční. Myšlenky mají magnetickou sílu. Zákon přitažlivosti a jeho magnetická síla působí v celém vesmíru. Přitahuje jiné myšlenky, které mají podobnou vibraci a přináší je k vám. Vaše pozornost věnovaná určité věci Aktivace myšlenek a odpověď zákona přitažlivosti na tyto myšlenky zodpovídá za každou osobu, každou událost a každou okolnost, která vstoupí do vašeho života. Všechny tyto prvky, jejichž vibrace odpovídají vašim myšlenkám, jsou do vašeho života přineseny prostřednictvím jakéhosi silného magnetického trichtýře. Pochopení zákona přitažlivosti a poznání absolutního vztahu mezi tím, na co myslíte a co cítíte, a tím, co se vám ve vašem životě stane, způsobí, že budete více sledovat stimulaci vlastních myšlenek. Začnete si všímat toho, že vaše myšlenky mohou být vyvolány něčím, co jste četli nebo viděli v televizi, nebo co jste slyšeli či pozorovali u jiných lidí. Až uvidíte, jaký vliv má zákon přitažlivosti na myšlenky, které byly zpočátku nevýznamné. A vaší pozorností nabývaly na významu, pocítíte touhu začít myšlenky usměrňovat na věci, které si přejete zažít. Protože když nad něčím hloubáte, bez ohledu na zdroj podnětu myšlenky, zákon přitažlivosti začne působit a nabízí vám další myšlenky, rozhovory a zkušenosti podobné povahy. Ať už vzpomínáte na minulost, pozorujete současnost, nebo si představujete budoucnost, Děláte to právě teď a to, na co se soustředíte, způsobuje aktivaci vibrací, na které zákon přitažlivosti odpovídá. Nejdřív nad konkrétní věcí přemýšlíte sami, ale když na ní myslíte dost dlouho, všimnete si, že se s vámi o ní začnou bavit i další lidé, protože zákon přitažlivosti najde osoby, které nabízejí podobnou vibraci a přivede je rovnou k vám. Vaší nehmotné části říkáme vnitřní bytost. Projevem vašeho vztahu s vnitřní bytostí jsou emoce. Když se na něco soustředíte a vytváříte si vlastní stanovisko, provádí to zároveň vnitřní bytost. Emoce, které cítíte, jsou znamením souladu nebo nesouladu těchto názorů. Něco se například stalo a vy jste přesvědčeni, že jste se měli zachovat lépe a že jste hloupí a špatní. Protože podle názoru vnitřní bytosti jste se zachovali dobře, a jste chytří a velmi cení, vznikne jednoznačný nesoulad a vy ho pocítíte ve formě negativních emocí. Když jste na sebe naopak hrdí, nebo sebe, či někoho jiného milujete, je váš aktuální názor mnohem blížší názoru vnitřní bytosti a proto pocítíte pozitivní emoce hrdosti lásky a uznání. Vnitřní bytost neboli zdroj energie vždy nabízí náhled, který je pro vás nejvýhodnější. A když se s ním váš názor shoduje, pak dojde k pozitivní přitažlivosti. Jinými slovy, čím lépe se cítíte, tím lepší je váš úhel přitažlivosti. Toto úžasné vedení, které je vám stále k dispozici, umožňuje násobené vibrace vašeho náhledu, a náhledu vnitřní bytosti protože zákon přitažlivosti vždy působí podle vibrací které nabízíte je velmi užitečné pochopit že emoce vám naznačují jestli tvoříte něco co si přejete nebo něco co si nepřejete raději než střežit myšlenky doporučujeme se jednoduše zaměřit na vlastní pocity když věnujete myšlenky něčemu co si přejete cítíte pozitivní emoce. Když věnujete myšlenky něčemu, co si nepřejete, cítíte emoce negativní. Proto správný směr kdykoliv poznáte pozorováním vlastních pocitů. Když při nějakém nápadu pocítíte dychtivost, znamená to, že vnitřní bytost má zhodné vibrace. Pozitivní emoce napovídají, že vibrace vaší myšlenky v ten moment odpovídá vibracím vnitřní bytosti. Tomu se říká inspirace. V daný okamžik jste dokonale naladěni na vibrace širšího náhledu vnitřní bytosti a díky tomuto napojení získáváte od vnitřní bytosti jasné sdělení neboli vedení. Abyste ovlivnili skutečně pozitivní změny ve vašem životě, musíte přehlížet skutečný stav. Stejně to, jak vás vidí ostatní a věnovat víc pozornosti představě. Záměrným nasměrováním myšlenek, lépe než pouhým sledováním skutečnosti, začnete měnit druh vibrací a po nějaké době s daleko menší námahou, než byste si mysleli, přestanete tvořit budoucnost, která by se podobala vaší minulosti a současnosti, ale stanete se cílevědomými tvůrci vlastního života. Jak mohu zvětšit svou magnetickou sílu? Myšlenky, které vás napadají, aniž by vyvolaly silné emoce, nemají velkou magnetickou sílu. Každá vaše myšlenka má tvůrčí potenciál nebo potenciál magnetické přitažlivosti. Ale myšlenky v kombinaci se silnými emocemi jsou nejsilnější. Zde vám nabídneme postup, podle kterého denně strávíte trochu času intenzivním přivoláváním zdraví, vitality, úspěchu, pozitivních vztahů. Všech věcí, které představují vaši vizi dokonalého života. A to bude změna, přátelé, protože budete mít nejen prospěch z toho, co jste vytvořili, ale navíc získáte nový pohled, novou perspektivu, díky které se změní i vaše přání. Tomu se říká vývoj a růst. Abrahamův tvůrčí proces. Zde je slíbený postup. Každý den budete provádět druh tvůrčího cvičení, nedlouho. dlouho. 15 nejvýše 20 minut je dostatečný časový interval. Toto cvičení se nemusí odehrávat každý den na stejném místě, ale je dobré najít si kout, kde nebudete rozptilováni nebo vyrušováni. Nejedná se o vstoupení do změněného stavu vědomí, není to stav meditace. Je to stav rozjímání nad tím, co si přejete, Stav rozjímání tak čistého, aby vnitřní bytost nabídla emoci na potvrzení souladu. Než s procesem začnete, je důležité, abyste byli šťastní. Protože když budete nespokojení nebo stejní, pak vaše práce nebude mít velký význam a vy nebudete mít přitažlivou sílu. Jakmile se budete nacházet v dobré náladě, posaďte se a cvičení může začít. Podlehli jste někdy nákupní horečce? Měli jste peníze a hledali jste něco, co byste si koupili? Všude byla spousta věcí, které jste nechtěli a vy jste se snažili najít něco, co byste si koupili. Takovým způsobem byste měli pohlížet na každodenní život. Jako byste měli plnou kapsu něčeho, co vyměníte za nazbírané informace. Můžete například potkat někoho, kdo je stále veselý, Uložte si tuto informaci se záměrem použít ji později při cvičení. Vidíte někoho jet na kole, které se vám líbí? Další užitečná informace. Uslyšíte o zaměstnání, které by vás těšilo? Když se setkáte s něčím, co by vás těšilo, zapamatujte si to. Můžete si to i zapsat. A když pak půjdete na cvičení, můžete začít na sbírané informace vztřebávat a přitom si připravíte obrázek sebe sama, ze kterého začnete přitahovat do života základ toho, co vám přináší radost. Pokud jste schopni si uvědomit, že vaším úkolem je, bez ohledu na to, jaké další aktivity provádíte, rozlížet se kolem sebe a hledat věci, které si přejete, se záměrem použijte při cvičení k vytvoření vize sebe sama. Pak zjistíte, že není nic, čím byste nemohli být, co byste nemohli dělat nebo mít? Cítíte se dobře a sedíte někde, kde můžete provádět cvičení. Zde je příklad, jak můžete cvičení provádět. Jsem rád, že jsem zde. Uvědomuji si hodnotu tohoto okamžiku. Cítím se velmi dobře. V této vizi jsem plný energie, neúnavný a pohybující se životem bez námahy. Vidím se v pohybu. Vstupuji do rozhovorů a životních situací, pohybuji se v nich snadno, lehce a šťastně. Vidím se, jak přitahuji jenom ty, kdo jsou v harmonii s mým současným záměrem. Každým okamžikem je mi zřejmější, co si přeji. Když nasedám do auta a jedu k cíli, vidím se, jak přijíždím zdravý, svěží a včas, připraven na vše, co se tam chystám dělat. Vidím se v dokonalém oblečení ve stylu, který jsem si zvolil. Je báječné vědět, že nezáleží na tom, co zvolí ostatní, nebo co si ostatní myslí, že jsem zvolil já. Důležité je, že jsem se sebou spokojený a jsem jistě takový, jak se vidím. Zjišťuji, že nejsem omezovaný v žádné oblasti svého života. Mám neomezený bankovní účet a jak se vidím procházet s životem, je potěšující vědět, že peníze mě v ničem neomezují. Všechna moje rozhodnutí jsou založena na tom, jestli si tuto zkušenost přeji nebo ne, nikoli na tom, jestli si ji mohu dovolit. Vím, že jsem magnet, který přitahuje úspěch, zdraví a vztahy, které jsem si vybral. Volím absolutní a neustálou hojnost, protože chápu, že ve vesmíru neexistují žádná omezení. A svojí hojností neomezuji ostatní. Je dost pro všechny. Řešení pro každého z nás je ve schopnosti vidět hojnost a přáci a pak ji všichni přivoláme. Snadno získávám peníze, takže mám neomezenou zásobu hojnosti a prosperity. Hojnost se odráží ve všech oblastech mého života. Vidím se obklopený těmi, kteří si podobně jako já přejí růst a kteří jsou ke mně přitahováni mojí ochotou nechat je být, dělat nebo mít to, co si přejí, přitom nepotřebuji do života přitahovat věci, které si nepřeji. Vidím se, jak jednám s ostatními. Směji se, mluvím a raduji se z toho, co je těší, a oni se radují z toho, co těší mě. Všichni si navzájem vážíme jeden druhého. A nikdo z nás nekritizuje nebo si nevšímá věcí, které se nám nelíbí. Vidím se ve výborném zdravotním stavu, vidím sebe jako úspěšného člověka. Vidím sebe osvěženého životem, vážícího si zkušenosti fyzického života, který jsem si přál tak moc, že jsem se rozhodl stát se fyzickou bytostí. Je nádherné být fyzickou bytostí rozhodovat se rozumem a přitom získávat sílu ve smíru prostřednictvím síly zákona přitažlivosti. Je to dobré, je to zábavné, líbí se mi to. Ukončím cvičení a vydám se během zbývající části dne vyhledat další věci, které se mi líbí. Je krásné vědět, že když vidím někoho úspěšného, ale nemocného, nemusím ho použít při cvičení jako celek, ale jenom tu část z něj, která se mi líbí. Tak si přinesu příklad prosperity a příklad onemocnění nechám venku. Můj úkol je pro dnešek splněn.